Ale dobrý, ale bála jsem se, abych to nezničila, abych to nespadla. Jirko. Jaký máš pocity z jízdy? Hele, že to strašně řve, že jsem se, když jedu na nějakým kozím dechu, ty vole. A nemohla jsem prostě rozjet? Jsem bála, že to převrne. Víte, a říkám, mě to nešlo dát na ten postranný stojánek. Jirka, co to tam máš? Jirka. Ale teď jsem tam psal, No. ty vole. To myslím, že to mlíko vůbec už v ruce. Jo, už tady bylo na štaci, tady bych ho vezla takové. Tak tohle to, ale to je stroj, to chce Katko. To chce. Tak jdem. Ale si to jsem to potom nemohla dostat z toho stojánku, jsem to s tím prala, ještě jsem se zlomila nehet, ty vole, z toho. Ale jinak je to bezvadný zážitek. No ti vydat ten klíček? Jo. Hele, má to blikání? Má no. Či se bliká?